uvádí. Generace dětí na celém světě znají a milují klasické pohádky bratří Grimm, Sněhurku, Šípkovou růženku, Popelku a mnoho dalších kouzelných příběhů o lásce, odvaze a dobrodružství. Ten, kdo zná pohádkový svět bratří Grimmů, už dávno ví, že zázraky se dosud dějí. Bylo to zázračné kouzlo, co otevřelo bránu do nádherné země jménem Simsala. V níž mají svůj domov všechny postavy z pohádkových příběhů. Abrakadabra, Simsalagrim. Sněženka a růženka. Kam to dneska letíme? Vždyť tady nic není. Myslím, že to brzy zjistíme. Drž se. No tohle tady je ale krásně. Zajímalo by mě, kde to přesně jsme. No to je báječné. A kde tady narazíme na něco pořádného k snědku? Mám tě. Promiň. Myslela jsem, že jsi moje sestra. Hrajeme si na slepou bábu. Sněženko, nesmíš tak křičet, to potom není žádná hra. Ahoj. Kdo jste? Já jsem Jojo, největší dobrodruh od jak živa. A já jsem doktor Krok, učenec, filozof, virtuos, botanik a tak dále. Nevíte náhodou některá z vás, kde to vlastně jsme? Jste v našem lese. Vítáme vás, já jsem Růženka. A tohle je má sestra Sněženka. Nemají tam jména, co dělat s barvou vašich vlasů? No, tak trochu. Maminka nám dala jména podle svých oblíbených květin. Růží a Sněženek. Nechcete jít s námi a povečeřet u nás? Bydlíme jen kousek tímhle směrem. Ano, prosím, pojďte. Maminka vás taky moc ráda pozná. Děkujeme mnohokrát. Půjdeme moc rádi, viď, Jojo? Jojo? Říkal někdo něco o večeři? Jojo! Utíkejte! To je medvěd! Nebojte se, to je náš kamarád medvěd. Nikomu neublíží. Vážně, je moc hodný. Musím přiznat, že chvilku jsem si myslel, že tou večeří budeme my. A když už o ní mluvíme, je vaše matka dobrá kuchařka? Určitě jsme v bezpečí. Co se týče večeře, tak jste docela určitě v bezpečí, ale mohl bych si vás dát jako zákusek. Dělám si legraci. Mami, tohle jsou naše noví přátelé, Jojo a doktor Krok. Potkali jsme je v lese. A pozvali jsme je na večeři. Vítejte, vítejte. Jsem moc ráda, že máme hosty. Právě peču kuře. Přinesu trochu dřeva na oheň. Medvěda se bát nemusíte. Přišel se k nám před pár týdny schovat před krutou zimou a je to jeden z nejmilejších medvědů, jaké znám. Víš, proč jsou medvědi tak hloupí? To tedy nevím. Protože medvědi nic nevědí. Před dávnými časy žila ve staré chaloupce žena s mnoha dětmi. Velmi své děti milovala, ale nebylo to snadné. Byla velice, velice stará. Sněženko, tuhle květinu jsem dneska našel v lese. Hned jsem si na tebe vzpomněl. Děkuju, medvídku. To je od tebe moc milé. Rádo se stalo.
Podává se snídaně. Hopla. To je ale krásné ráno. Zdá se mi, jako by už přicházelo léto. Pojďme si dneska nazbírat do lesa něco na zub. Jojo a Doku, musíte jít s námi. Jasně. Samozřejmě, souhlasím. A ty taky, medvěde. Medvěde, nejsi nemocný? Jsi dneska takový zamlklý. Jsem sticha, protože mě bolí srdce. Budu vás muset opustit. Ty odcházíš? Ale medvěde, to nemůžeš. My jsme moc rádi, že tu jsi s námi. Nemám bohužel jinou možnost. Jaro je tady a já mám ještě něco na práci. Prosím, nebuďte smutné, to nesnesu. Bude se mi po tobě moc stýskat. Prosím, vrať se zase příští zimu. Medvěde, nejsi zraněný? To nic není. Opravdu musíš odejít? Nemůžu ti nic víc říct, než že jsem v těžké situaci a proto musím odejít a vyřešit to. Možná bychom ti s Jojem mohli pomoct. Hlavně buďte opatrní, Doku. V tomhle lese číhá spousta nebezpečí. Ale vždyť je tu tak krásně, o jakých nebezpečích to mluvíš? Žijí tu skřeti a šotci a další tvorové, kteří dokážou začarovat nic netušící lidi. Jestli potkáte skřeta, nespouštějte z něj zrak ani na vteřinu, pokud nebudete chtít, aby vám utekl. Ale medvěde, vůbec se o nás neboj. Jojo a já jsme ostřílení cestovatelé. Není nic, co bychom nezvládli. Opravdu nás nic a... Jsem zvědavější a zvědavější. Se na to podívám. Tohle ne. Tohle taky ne. Tohle. A tady to máme. Kniha lesních kouzel. Tak. Co pak se tam praví? Růženko, mě se po medvědovi tak stýská. Musím jít za ním. Sněženko, neblázní. Medvěd už bude někde hluboko v lese a ani nevíme, jakým směrem se vydal. Ale ještě bychom ho mohli dohonit. Vím to. Určitě se příští zimu vrátí. Příští zimu? Růženko, to je tak dlouhá doba. Ano. Ale říkal, že má něco na práci. A myslím, že bychom ho to měli nechat dokončit. Slib mi, že bez mě nebudeš nic podnikat. Tak dobře. Sněženko, kde pak jsi? Snídaně už je hotová. Půjdu se po ní podívat ven. Venku není. Mám pocit, že odešla za medvědem. Včera se jí po něm strašně stýskalo. Ale vždyť mi slíbila, že to neudělá. Beze mě přece nikam nechodí. Mám velký strach, Jojo. Medvěd mě varoval, že je v lese spousta nebezpečí a Sněženka je tam úplně sama. Tak na co čekáme? Jdeme! Já jdu taky. To tedy ne.
Nenechám svoje dvě holčičky běhat samotné po lese. Neboj se o mě, maminko. Víš, že jsem dobrá stopařka a jestli někdo ví, jak najít Sněženku, tak je to její sestra. Ano, Růženka má pravdu. Povede nás lesem mnohem rychleji, než bychom to zvládli bez ní. Jestli nebudeme dosetnění zpátky, což jistě budeme, můžete zavolat pomoc. Dobrý nápad, ale můžu vás ujistit, že do té doby záhadu určitě rozluštíme. Prosím, mami. No dobře, dobře. Ale nezapomeňte se do setmění vrátit. Co tam tak stojíte a civíte, co? Jste snad úplně hloupí? Pomožte mi! Hlupáci, jste tak hrozně neurvalí. Vůbec mi nepomáháte. Proč s námi takhle mluvíš? Snažíme se ti pomoct a navíc měl by ses ty vousy zkrátit. Už je máš opravdu moc dlouhé. Ty hlupačko, jdi ode mě, co jsi mi to udělala, moje vousy. Teď se mi budou všichni smát, za to se vám pomstím. Ten skřet se mi ale vůbec nelíbil. A kam vlastně s tím pytlem zlata utíkal? Kdybych já měl tolik zlata, taky bych utíkal. Tenhle les je ale podivný. Víte, podrobně jsem si pročetl knihu lesních kouzel. A myslím si, že se medvěd dostal do nějakých nesnází. Povídej. Podle té knihy existuje v lese spousta kouzel a čar. A pokud je někdo zakletý, nesmí to nikomu říct, jinak už zůstane zakletý na věky. Kouzla jsou někdy tak nepraktická. Nemyslíš si snad, že je medvěd zakletý? Přesně to si myslím. No, bylo by to možné, ne? Medvěde! Medvěde, kde jsi? Medvěde! Medvěde! Medvěde? Sestřičko, kde jsi? Sněženko! Sněženko! Podívejte! Tomu už tedy rozhodně pomáhat nebudu. Minule k nám byl tak hrubý. Přesně tak. Pomož si sám, skřete. Prosím, pomožte mi. Dám vám všechno, co jen budete chtít. Možná bychom té jeho situace mohli využít. Třeba by nám řekl něco o těch zdejších kouzlech. Hledáme naši kamarádku Sněženku. Neviděl jsi? Ano, viděl jsem ji. Když mi pomůžete, řeknu vám, kam šla. Rychle! Jak jsem mohla? Díky těm bousům jsem skutečný skřet. Takhle už se nikdy nebudu moci ukázat na veřejnosti, ty hloupá husičko. Tak, kde je Sněženka? Naše krasavice Sněženka. Povím vám to. Její danánky, pozor!
Medvěd mě varoval. Rychle, musíme ho chytit. Medvěde! Medvěde! Sněženko, počkej, tady jsem. Pozor! Pomoc, pomoc, prosím. Mrzí mě, že jsem vás předtím obelstil. Máte mé slovo, že vám tentokrát pomohu. Zachraňte mě před tím netvorem. Sežere mě zaživa. Jestli nám tentokrát neřekneš, kde je Sněženka, oholíme ti celou bradu. Slibuji, prosím. To bolí, to bolí. Musíte být tak neurvalí. Vy šeredné malé potvory. A ty zmysli s těma nůžkama. Jdi pryč. Ne. Odporné nestvůry. Podívejte, co jste udělali s mým krásným kabátkem. Kde je moje sestra? Tvou sestru jsem viděl. Byla na cestě k jeskyním, tam na kraji lesa. A teď mě pusťte. K jeskyním? Ale těch jsou tady tisíce. Musíš nás zavést na místo, kde jsi ji viděl. Dobře, ale já tam budu mnohem rychleji než vy. Půjdu napřed a u té správné jeskyně přivážu červenou šňůrku. Máte mé slovo? Myslíš, že tvému slovu tady ještě někdo věří? Medvěd měl pravdu. Ani na okamžik z něj člověk nesmí spouštět oči. Co teď budeme dělat? No, nemáme mnoho možností. Musíme jít k jeskyním a podívat se, jestli tam je. A navíc mám takový pocit, že existuje jisté spojení mezi tímhle skřetem a medvědem. Je přesně takový, jakého ho medvěd popisoval. Tak jdeme! Příšerný skřet. Jak to mohle udělat? Co to bylo? A tohle? Co to bylo? Přestaň, jo, určitě to nic není. Ochráním tě, Růženko. Já vím, jojo. Sněženko, díky bohu, jak jsi mohla odejít beze mě. Mrzí mě to. Tolik jsem se v tom lese bála a ztratila jsem se. Někdo mě určitě sleduje a medvěda nemůžu nikde najít. Nikde, vůbec nikde. Měla jsem o tebe hrozný strach. Nechtěla jsem být pryč tak dlouho. To nic. Jsem ráda, že jsme tě našli. Bojím se, že se s medvědem něco stalo. Také si to myslím. Řekl bych, že je zakletý. A pokud mě moje výzkumy neklamou, bloumá někde po lese a nesmí nikomu říct, co se mu stalo. To snad ne. Chudák medvěd. Musíme ho najít. Pomůžete nám? Myslím, že nejlepší bude, když vás odvedeme domů za maminkou. Pěkně se vyspíme a ráno můžeme začít hledat na novo. Ty jsi nás podvedl. Zmizte od mého pokladu. To ne. Chyť to, doku, rychle, tahej. Blázni, ta kouzelná síť se nedá protrhnout. Tak, teď vám ukážu. Utíkejte, najděte medvěda. On je jediný, kdo nám teď může pomoci. Já najdu medvěda a ty běž varovat matku. Dobrý nápad, doku, buď opatrný. Medvěde! Co mám dělat? Medvěde! Tu zlatou záři jsem už viděl. Medvěde!
Jojo, měla jsem takový strach. Kde jsou moje dcerušky? Pojďte rychle, potřebujeme vaši pomoc. Medvěde, musíš nám pomoct. Medvěde, musíš vstát. Sněženka a Růženka jsou v nebezpečí a potřebují tvoji pomoc. A kde pak jsou ti vaši hloupí přátelé teď? Raději utekli a nechali vás tu obě osudu na pospas. Medvěd nás ochrání. Ty hloupá husičko, tvého milovaného medvěda jsem zaklel a moc času mu už nezbývá. Brzy zemře. Ale proč? Nikdy jsme ti nijak neublížili. Chamtiví lidé, myslíte si, že všechny poklady světa patří jenom vám? A teď vy dvě ubožačky, měl jsem to udělat ze všeho nejdřív. Pomoc! Ne, Sněženko! No, vyber si někoho tvojí velikosti. Dlouho jsem tě hledal, skřete. Prosím, prosím, medvěde, jsem jenom ubohý osamělý skřetíček. Ale můžu z tebe udělat boháče nade všechno pomyšlení. Změním kouzlo a staneš se nejbohatším člověkem v království, chceš? Jako by mě zajímal tvůj poklad. Okamžitě zruš prokletí Sněženky a Růženky a proměň nás zpátky v lidi. Jistě, jistě. Teď hned, nebo za to tvrdě zaplatí. Pojďte! Výborně! O, moje překrásné holčičky, jsem tak šťastná, že jste v pořádku. Ne, prosím, počkej, do Weasel. Ve skutečnosti jsem princ a bydlím v zámku na vrcholu hory. Byl jsem zakletý celý dlouhý rok. Ale proč si nám to neřekl? Nesměl jsem to říct nikomu. Pak už by se totiž to kouzlo nedalo zlomit. Měl jsi pravdu, Doku. Jojo a doktore Kroku, jsem vám navěky zavázán za všechnu vaši pomoc. Chovali jste se ke mně jako k sobě rovnému. I když jsem byl medvědem, byli jste těmi nejlepšími přáteli, zvlášť ty, Sněženko. Sněženko, teď, když už je všechno v pořádku, smím tě požádat o ruku? Ano. Pojď, už je čas. To tedy je. Šťastnější konec jsme si ani nemohli přát. Simsala Grim! A letíme! Jste krásný pár. Yeah.
A pak žili šťastně až do smrti. Na českém znění spolupracovali Petr Majsl, Lukáš Jurek, Šárka Vondrová, Jiří Balcárek, Vojtěch Hájek, Kateřina Halešová, Rudolf Kubík, Pavel Tesař, Vladimír Kudla, Rozita Erbanová, Zuzana Půtrová, Zlata Částková, Alexandr Vybata, Lucia Haviárová a Zita Majslová. České znění pro Minimax vyrobilo studio Bear v roce 2011.